Myslíte si, že chápete gravitaci? Stoupněte si na váhu. Podívejte se na to číslo. To je vaše váha. Země vás táhne dolů. Jednoduché. Upusťte něco. Spadne to. Měsíc obíhá kolem Země. Planety krouží kolem Slunce. Objekty s hmotností se navzájem přitahují. Isaac Newton na to přišel už před staletími. Takzvaná gravitační síla se zdá být snadno pochopitelná, jednoduchá a zároveň úplně mylná. Nejenom trošku špatně, ale naprosto, fundamentálně chybně ohledně toho, co se tam vlastně doopravdy děje, protože gravitace ve skutečnosti vůbec žádná síla není. A když konečně pochopíte, co gravitace doopravdy je, když ji skutečně prohlédnete, celý vesmír začne rázem vypadat úplně jinak. Dovolte mi, abych vám to tady na Feynmanově cestě ukázal. Zvedněte se. Hned teď. Vnímejte svou vlastní váhu. Co přesně cítíte? Řeknete, že gravitaci. Že vás Země táhne dolů. Zaměřte se ale na ten skutečný fyzický pocit. Podlaha tlačí na vaše chodidla, vytlačuje vás nahoru. Přesně tohle cítíte. Tlak podlahy. Tenhle záhadný tah, o kterém všichni neustále mluví, ten necítíte nikdy. Ani jedinkrát. Cítíte jen ten tlak. Vždycky vás to tlačí nahoru, ale nikdy vás to netáhne dolů. Tak kde je ten tah? A tady je něco ještě podivnějšího. Měsíc v tuhle chvíli padá k Zemi. Padá už miliardy let, ale nikdy se k nám nepřiblíží. Jenom kolem nás krouží. Neustále padá, nikdy nedopadne. Jaký druh tahu takhle funguje? Tah, který tahá na věky, ale nikdy nic nedotáhne až k sobě. A navíc podle Newtona k tomuto tahu dochází okamžitě. Pohněte Zemí a Měsíc to ucítí ve stejnou vteřinu. Přes těch 384 000 kilometrů prázdného vakua. Okamžitě. Jak je to možné? Co tu zprávu přenáší? Jaký je v tom mechanismus? Sám Newton to nedokázal vysvětlit. Nazval to působením na dálku a na rovinu přiznal, že absolutně nechápe, jak to funguje. Ale ta matematika byla nádherná. Její předpovědi vycházely naprosto dokonale. Takže se lidé prostě přestali ptát na nepříjemné otázky. Ale neměli s tím přestávat. Vraťme se v čase o několik staletí zpět. Nikdo nechápal, jak se planety pohybují. Koperník řekl, že obíhají kolem Slunce. Fajn. Ale jak? Po jakých dráhách vlastně letí? Tycho Brahe postavil observatoř a strávil celé dekády zaznamenáváním pozic planet. Noc co noc, rok co rok, svými mosaznými přístroji měřil úhly na nepatrné zlomky stupně. Proč taková preciznost? Protože přírodu zkrátka nepochopíte hádáním od stolu. Musíte se pečlivě dívat, pečlivě měřit, zapsat si přesně to, co skutečně vidíte. Tady začíná ta opravdová věda. Jeho data se nakonec dostala k Johannesu Keplerovi. Kepler chtěl najít tvar oběžných drah planet. Zkoušel kružnice. Ty předpovědi byly hodně blízko, ale u Marsu se to odchylovalo o 8 úhlových minut, neboli 8/60 stupně. Většina lidí by nad tím mávla rukou, že jde o drobnou chybu v měření. Ale Kepler znal Tychovu preciznost. Tenhle chlap nedělal zmetky o velikosti 8 úhlových minut. A tak Kepler vzal celou svou teorii, zahodil ji a začal úplně na novo. Po dalších letech mravenčí práce na to přišel. Elipsy. Planety se pohybují po elipsách se Sluncem v jednom z ohnisek. Dokonalá shoda s naměřenými daty? Nádhera.
Jenže to vyvolalo mnohem palčivější otázku. Proč právě elipsy? Mezitím v Itálii dělal Galileo své naprosto jednoduché experimenty. Koulel kuličky po nakloněných rovinách dolů. Zní to jako banalita, ale sledujte, co se stane. Pusťte kuličku po svahu dolů. Krásně zrychlí. Nechte ji dojet na vodorovnou plochu. Pokračuje plynule v pohybu. Nezastaví se hned na místě. Odstraňte teď úplně veškeré tření ze hry. Co se stane? Ta kulička se bude kutálet do nekonečna. Stejnou rychlostí, stejným směrem na věky. Tohle zjištění lidi dost znepokojovalo. Přece každý pohyb vyžaduje neustálé postrkování. Přece se věci nakonec sami od sebe přirozeně zastaví. Ne, to je uvažování úplně na ruby. Pohyb je naprosto přirozený. Objekt letící rovnou čarou nepotřebuje vůbec žádné dodatečné vysvětlování. To je jeho výchozí stav. Co potřebuje vysvětlit, je jakákoliv změna. Zpomalování, zatím hledejte tření. Zrychlování, tam je nějaký tlak. Změna směru, tam působí boční síla. Tohle je setrvačnost. Onen slavný první pohybový zákon. A přesně to nám vytváří jednu obrovskou hádanku. Planety by se měly pohybovat v rovných liniích. To je jejich naprosto přirozený stav. Ale oni to nedělají. Oni zahýbají. Jejich dráhy se neustále zakřivují přímo ke slunci. Něco je musí každou vteřinu, každý jeden okamžik odklánět. Ale co? Isaac Newton to uviděl naprosto jasně. Planety chtějí letět rovně. To je ta setrvačnost. Ale oni se zahýbají. Něco jejich pohyb neustále mění. A tak to nazval gravitací. Univerzální přitažlivost mezi naprosto jakýmikoliv dvěma hmotnými tělesy. Síla závisí na hmotnosti a na vzdálenosti. Větší hmota znamená silnější sílu. Větší vzdálenost logicky znamená slabší sílu. A abychom byli přesní, síla klesá se čtvercem vzdálenosti. A díky tomuto jedinému principu do sebe najednou všechno zapadlo. Proč elipsy? Protože planety neustále padají ke slunci, ale zároveň se ohromnou rychlostí pohybují do strany. A tahle kombinace pohybů vytváří eliptické dráhy. Keplerovy zákony naprosto přirozeně vyplývají z Newtonova zákona o síle v kombinaci s prostou setrvačností. Proč Měsíc obíhá kolem Země? Funguje tam úplně ten samý princip. Měsíc neustále padá směrem k Zemi, ale letí do strany tak rychle, že ji zkrátka pořád dokola míjí. Padá kolem Země, místo aby spadl přímo do ní. Proč spadne jablko ze stromu? Protože ho Země přitahuje. Stejná síla, stejný zákon, liší se to jenom v měřítku. Newton si sedl a udělal jeden naprosto nádherný výpočet. Zjistil, o jaký kus Měsíc spadne každou jednu jedinou sekundu, o kolik přesně se jeho dráha odchýlí od dokonale rovné přímky. Následně spočítal, o kolik padají obyčejné předměty tady dole na zemském povrchu. A když správně zohlednil vzdálenost, ta čísla se shodovala s naprostou dokonalostí. Tohle bylo revoluční. Síla, která tahá jablko dolů k Zemi, je absolutně ta samá síla, která pevně drží Měsíc na jeho oběžné dráze. Nebe i Země, funguje tam úplně ta samá fyzika. S Newtonovým zákonem začalo dávat úplně všechno smysl. Mořský příliv a odliv se děje prostě proto, že Měsíc přitahuje obrovské masy vody na naší planetě. Země je celkově kulatá, ale na rovníku se lehce vyboulí ven, protože se rychle otáčí. Komety se nám vrací v naprosto předvídatelných intervalech, protože sledují obří eliptické dráhy.
Najednou i velmi podivná pozorování našla svá elegantní vysvětlení. Měsíc planety Jupiter se v dalekohledech někdy objevoval brzy a jindy měl zase nepochopitelné zpoždění. Ukázalo se, že světlo prostě potřebuje určitý čas k tomu, aby k nám vůbec doplulo. Když je Země dál od Jupiteru, světlu trvá podstatně déle, než naši planetu zasáhne. A právě díky tomuto zjištění si lidé poprvé v historii dokázali změřit rychlost světla. Planety se na svých dráhách nepatrně kymácejí, protože se navzájem přitahují i jedna k druhé, nejen všechny ke Slunci. A přesně díky tomuto drobném vlnění v oběžné dráze Uranu dokázali astronomové předpovědět existenci nové planety Neptúnu a také ji našli přesně na tom místě, kde to matematika předpověděla. Po celá 2 staletí stál Newtonův gravitační zákon jako jeden z naprosto největších úspěchů v celých dějinách vědy. Dokázal vysvětlit naprosto všechno, co mohl tehdy kdokoliv reálně změřit. Byl tu ovšem jeden maličkatý detail, který nedokázal vysvětlit vůbec nikdo. Upusťte kladivo a ptačí pírko někde v dokonalém vakuu. Narazí do Země ve stejném okamžiku, naprosto současně. Kladivo má mnohonásobně větší hmotnost. Takže podle Newtona by za něj gravitace měla tahat mnohem, ale mnohem silněji. Jenže pozor, kladivo má zároveň i mnohem větší setrvačnost. Mnohem víc se proto brání svému vlastnímu zrychlení. Zdaleka mnohem víc. A tyhle 2 protichůdné efekty se navzájem vyruší. Nejenom tak nějak přibližně, ale vyruší se s naprostou dokonalostí. Absolutně každý předmět padá stejnou rychlostí a je úplně jedno, jakou má hmotnost. Ale proč to tak je? Newtonova teorie si zkrátka vyžaduje existenci 2 různých vlastností hmoty. Gravitační hmotnost nám určuje, jak moc silně se objekty navzájem přitahují. A setrvačná hmotnost nám naopak říká, jak moc těžké je s takovým objektem vůbec pohnout a urychlit ho. A tyhle 2 odlišné vlastnosti jsou překvapivě vždy a za všech okolností naprosto úměrné. U každé jedné látky, co byla kdy testována s ohromující precizností. Ale proč pro Boha by měla být ta přitahující vlastnost hmoty a ta vlastnost odporu vůči zrychlení absolutně rovnocenné a totožné? Newton na to neměl žádnou odpověď. Bral to jen jako pozoruhodnou náhodu vesmíru, díky které ta matematika krásně a elegantně fungovala. Ale byla to doopravdy jen náhoda? Albert Einstein si položil jinou otázku. Co když to vůbec žádná náhoda není? Co když nám tahle fantastická shoda říká něco naprosto fundamentálního o tom, co ta gravitace ve svém samotném jádru vlastně je? Tady je jeden myšlenkový experiment. Jste zavření v malé místnosti bez oken. Cítíte, jak vás vaše normální váha naprosto běžně tlačí k podlaze. Nacházíte se právě teď na Zemi, nebo sedíte v raketě letící hlubokým vesmírem, která zrychluje raketově nahoru tempem 9,8 metrů za sekundu na druhou? Dokážete vůbec poznat rozdíl? Upusťte něco z ruky. V obou případech to spadne rovnou na podlahu. Hoďte míček vodorovně a v obou případech poletí po zakřivené dráze. Stoupněte si na váhu a v obou situacích si přečtete stejné číslo. Neexistuje na celém světě naprosto žádný experiment, který by tyto 2 situace dokázal rozlišit. Tomuhle se říká princip ekvivalence. Pokud opravdu a skutečně nedokážete rozeznat účinky gravitace od účinků zrychlení, pak jsou to dost možná jedna a ta samá věc. Možná to, čemu my dole na Zemi říkáme klidné sezení v gravitačním poli, je ve skutečnosti jen určitá forma zrychlení.
A tady se odehrála ta slavná Einsteinova revoluce. Na objekty, které se nacházejí ve volném pádu, totiž nepůsobí vůbec žádná síla. Padající jablko, obíhající měsíc, všechny satelity kroužící kolem Země, usměvaví astronauti plující prostorem ve svých vesmírných kapslích. Ani jeden z nich nezažívá působení žádné síly. Všichni se pohybují zcela přirozeně, jen klidně následují své přirozené dráhy, žádné síly na ně netlačí, žádné tahy je nestahují. Absolutně nic na ně v tu chvíli nepůsobí. Ale to jablko ze stromu přece jasně padá k zemi. Ano, to ano. Ale co když to jablko ve skutečnosti vůbec nezrychluje? Co když jen sleduje tu nejrovnější možnou cestu a to, co je kolem něj zakřivené, je samotný prostor? Tohle je ten hluboký a neuvěřitelný Einsteinův vhled do reality. Gravitace totiž vůbec není síla, která vzniká mezi jednotlivými objekty. Gravitace je rovnou zakřivení samotného prostoru a času. Masivní tělesa netahají za jiné objekty. Ony ve skutečnosti deformují a ohýbají ten prostor všude kolem sebe. Zakřivují ho. Mění jeho původní geometrii. To jablko není taženo k zemi nějakým neviditelným provazem. Ono jen následuje tu nejrovnější možnou cestu skrz tento zakřivený časoprostor. Jenže časoprostor v těsné blízkosti Země prostě zakřivený je. Takže ten směr rovně dopředu zkrátka ukazuje přímo a nevyhnutelně směrem do středu Země. Vy, když stojíte nohama pevně na zemi, nejste taženi nikam dolů. Jen se prostě snažíte plynule pokračovat po své přirozené cestě skrze zakřivený časoprostor, po cestě vedoucí do zemského jádra. Jenomže ta zem pod vámi vám stojí v cestě. Ta zem vás tvrdě tlačí směrem nahoru a brání vám v tom, abyste po této vaší přirozené dráze dál pokračovali. A tohle je přesně to, co vnímáte jako svou tělesnou váhu, ne nějakou neviditelnou gravitaci stahující vás dolů. Je to pevná zem, která vás tlačí vzhůru a vychyluje vás neustále z vaší přirozené trajektorie zakřiveným časoprostorem. A Einstein udělal i jednu naprosto konkrétní předpověď. Pokud je ta gravitace vážně a jenom zakřivený časoprostor, pak by to mělo mít jasný vliv i na obyčejné světlo. Světlo nemá absolutně žádnou hmotnost. V Newtonově klasické teorii by gravitace na takové světlo neměla působit vůbec nijak. Ale pokud je gravitace rovnou samotným ohýbáním prostoru, pak by se paprsek světla, který hledá tu nejrovnější možnou cestu zakřiveným prostorem, měl zkrátka a dobře také ohnout. Během jednoho zatmění slunce změřili astronomové polohu hvězd hned u okraje slunečního kotouče. Hvězdy se zdály být jednoznačně posunuté od svých skutečných a známých pozic. Světlo z těch hvězd se při průchodu kolem masivního slunce ohnulo. Do puntíku přesně tak, jak Einstein předpověděl. Tomuto fenoménu říkáme gravitační čočkování. Při běžných pozorováních oblohy to vídáme dnes a denně. Obří masivní objekty plynule ohýbají světlo ze vzdálenějších těles ležících za nimi, čímž nám vytvářejí nádherné a podivně zkreslené obrazy. Je to naprosto přímý důkaz toho, že samotný okolní prostor se v přítomnosti obrovské hmoty zakřivuje. Astronauti vysoko na oběžné dráze vypadají absolutně bez tíže. Vznášejí se tam v kabině. Vždyť tam nahoře je nulová gravitace, nebo ne? Zcela špatně. Gravitační pole v běžné výšce satelitů, pár set kilometrů vysoko nad našimi hlavami, je téměř navlas stejně silné, jako tady dole u nás na zemském povrchu. Je silné asi z 90%. Proč se tedy proboha ti astronauti vznášejí? Ze zcela prostého důvodu, oni totiž padají.
ta jejich kapsle padá. Všechno to tam neustále padá vstříc Zemi. Ale zároveň se přitom pohybují do strany ohromující rychlostí. Letí asi 27 000 kilometrů v hodině. A jak neustále padají dolů, zakřivený kulatý povrch Země se pod nimi jakoby ztrácí a ustupuje jim z cesty. Oni prostě a jednoduše Zemi neustále míjejí. Padají pořád dokola kolem Země, místo toho, aby narazili přímo do ní. Všechno kolem nich tam padá společně úplně tou samou rychlostí. Takže tam není absolutně žádný fyzický pocit pádu, žádná vnímatelná váha, ztrácí se jakýkoliv pocit, kde je nahoře a kde je dole. Člověku to tam připadá přesně na chlup stejně, jako by plaval ve zcela prázdném vesmíru, nesmírně daleko od jakékoliv hmoty. Tohle je ten slavný princip ekvivalence v akci. Volný pád v silném gravitačním poli se cítí naprosto a dokonale stejně jako volné vznášení se v prázdném kosmickém prostoru, protože ve své naprosté podstatě jsou to prostě úplně stejné věci. Během volného pádu na vás zkrátka netlačí žádná síla. Jen si plynule následujete tu přirozenou geometrii našeho zakřiveného časoprostoru. Podívejte se na náš zemský povrch. Je na všechny strany zakřivený. Ale když na něm normálně stojíte, připadá vám absolutně plochý. A tady přichází něco neskutečně zajímavého. Proč je vlastně Země vůbec odjakživa kulatá? Kvůli gravitaci, ale ne takovým tím způsobem, jakým si to nejspíš myslíte. Není to zkrátka tak, že by nějaká neviditelná mocná síla stahovala veškerou okolní hmotu do jednoho bodu ve středu a tím tu naši Zemi hnětla a tvarovala do ukázkové koule. Je to čistě tím, že všechen ten časoprostor kolem ohromné zemské hmoty je zakřivený na všechny strany naprosto rovnoměrně. Každý obyčejný kus skály, každá malinká kapička vody se jen logicky snaží sledovat tu vůbec nejrovnější možnou cestu skrz takhle zakřivenou geometrii. A když úplně všechno kolem poslušně kopíruje tyhle krásné křivky ze všech možných směrů naprosto stejně, získáte na konci co? Získáte dokonalou kouli. Jediný geometrický tvar na světě, kde je naprosto každý bod na jeho povrchu přesně ve stejné vzdálenosti od středu. Země je prostě a jednoduše kulatá, protože se to tak přirozeně stane, když se normální hmota pokusí následovat zakřivený časoprostor. Ten finální tvar Země totiž vyplyne zcela přirozeně přímo z té dané geometrie. Běžný mravenec, který si pochoduje po, jak si on sám myslí, dokonalé rovné přímce na tomhle obřím zakřiveném povrchu Země, vlastně celou dobu kopíruje a sleduje křivku. Ale z té jeho malé mravenčí perspektivy jde přece naprosto a dokonale rovně. A tohle se děje prakticky úplně se vším tady u nás v blízkosti Země. Až na jeden detail. Není to totiž jenom pouhý prostor, který je zakřivený. Je to prostor a čas pevně spletený dohromady. Časoprostor. Tyto ohromné masivní objekty vytvářejí v časoprostoru křivky, tvoří v něm propadliny, hluboké jámy, pokřivení. Slunce nám tvoří obrovskou hlubokou jámu. Země si vytváří jámu menší. Dokonce i vy osobně ve svém okolí vytváříte takovou mrňavoučkou prohlubeň v časoprostoru, je sice až příliš titěrná na to, abychom ji mohli vůbec snadno změřit, ale věřte mi, je tam. A veškeré předměty, které se pohybují blízko těchto jam, zcela přirozeně a klidně sledují jejich tvar a křivky. Nedělají to proto, že by je do toho cokoliv nutilo a táhlo, ale proto, že jednoduše jdou těmi vůbec nejrovnějšími možnými trasami, co jim tahle zakřivená geometrie dovolí. Náš Měsíc obíhá kolem Země jen proto, že poslušně sleduje přirozenou geometrii zakřiveného prostoru hned kolem Země. Tahle zajímavá geometrie ohýbá tu jinak nejrovnější cestu dokola do nádherného kruhu. Obyčejné jablko padá,
protože zkrátka poslušně kopíruje zakřivený časoprostor v blízkosti zemského povrchu. V této zakřivené geometrii ukazuje rovně dopředu, v čase směr letící přesně a jasně do středu naší planety Země. Když hodíte do dálky míček, poletí ukázkově po parabole. Není to proto, že by ho k Zemi stahovala gravitace, je to prostě proto, že ten míček prolétá zakřiveným časoprostorem. A ona, taková rovná čára nakreslená v tomhle zakřiveném prostoru, zkrátka a dobře vypadá před vašima očima jen jako obyčejná křivka. Vy teď právě stojíte. Cítíte jasně svou váhu. V tom starém Newtonově obraze vás gravitace stahuje silou dolů a pevná podlaha vás ze spodu tlačí nahoru. Máme tu dvě perfektně vyrovnané síly. V Einsteinově obraze světa na vás ale momentálně působí jen a pouze síla jedna jediná, a to podlaha ze spodu tlačící vás nahoru. Ale moment. Pokud tu máme opravdu jen jednu jedinou sílu, logicky byste přece měli zrychlovat. A víte co? Vy také skutečně zrychlujete. Vy totiž neustále a neúnavně zrychlujete rovnou směrem vzhůru. Vaše absolutně přirozená cesta skrz tento časoprostor teď ukazuje přímo doleva do středu Země. To je přesně trajektorie vašeho volného pádu. Jenže ta otravná podlaha je vám neustále v cestě. Tlačí vás fyzicky směrem nahoru, vykopává vás ven, naprosto odchyluje celou vaši postavu z té přirozené trajektorie pádu. Jste na tom naprosto identicky jako ten člověk, co pevně stojí v neustále se urychlující raketě. Ta podlaha na něj prostě ze všech sil tlačí. Vnímáte tu svou váhu ne kvůli nějaké neviditelné síle, která by ze spodu za cokoliv tahala, ale z čistého a prostého faktu, že vás to s obrovskou neústupností urychluje směrem pryč z vaší zcela přirozené cesty. Jablíčko nehybně visící nahoře na stromě je svou vlastní větví naprosto identicky tlačeno neustále směrem nahoru. Ve si chvíli, kdy se ta větev uštípne a zlomí, tento fyzický tlak vzhůru okamžitě ustane. Jablko je v tu ránu na svobodě, zcela volné, aby zase mohlo hladce a nerušeně klouzat po své přirozené cestě naším zakřiveným časoprostorem. Začne padat dolů k zemi. Ale to jablko doopravdy vůbec v tu chvíli nezrychluje. Ono je po dlouhé době na stromě konečně a naprosto volné chovat se a hýbat se zcela přirozeně. Vy dole, co klidně stojíte na pevné zemi, jste neustále, každou jedinou vteřinu ohromně urychlováni směrem nahoru tou tvrdou podlahou, jež celou svou silou tlačí přesně na vaše chodidla. Takže právě pád je ten naprosto nejpřirozenější stav na světě. Obyčejné stání na jednom jediném místě si vyžaduje vyvinout sílu. V tomhle spočívá celá Einsteinova revoluce. Jakmile jednou jedinkrát začnete vnímat gravitaci už ne jako tahání, ale čistě jen jako geometrii, ty vůbec nejextrémnější jevy v celém vesmíru rázem začnou dávat obrovský smysl. Hvězda na obloze, to je ve své podstatě jen ukrutně ohromná koule obyčejného plynu. Celá její masa vytváří neskutečně hlubokou jámu dole v časoprostoru. Přirozené dráhy ukryté uvnitř této obří zakřivené propasti ukazují všechny v jednom směru přímo do středu k sobě. Co tedy brání úplnému kolapsu takové hvězdy? Jen a pouze masivní tlak uvnitř, vyvolaný jadernými reakcemi v horkém jádře hvězdy, který neúnavně vyvíjí tu opačnou sílu a tlačí celou svou vahou zase na oplátku pěkně směrem ven. Je tam křehká rovnováha. A jakmile to nezbytné jaderné palivo dojde, tlak okamžitě rapidně opadne. Rovnováha se rozbije na kousky. Hvězda se pod náporem toho všeho rázem zhroutí. A jestliže ta hvězda měla na počátku skutečně tu ohromnou a masivní hmotu, zhroucení běží nezadržitelně dál až do momentu,
kdy se celá její podstata stlačí do naprosto nepředstavitelné a absurdní hustoty. Různá atomová jádra se začnou slévat dohromady. Rychlé elektrony se doslova na místě rozdrtí pod tou tíhou. To, co se nám nakonec vynoří z popela, se nazývá neutronová hvězda. Celé slunce zahuštěné jaderné hmoty nacpané nátlakem do koule velikosti jednoho většího města. Jedna jediná. Drobná čajová lžička tohohle materiálu by zde u nás na Zemi vážila víc jak 1 miliardu tun. A pro ještě masivnější hvězdy už tohle zběsilé hroucení nedokáže zastavit ani ten nesmírný neutronový tlak. Tam se časoprostor nakonec zakřiví tak strašně a tak nepředstavitelně ostře do hloubky, že naprosto všechny myslitelné dráhy vedou v tu chvíli bez pardónu dovnitř. Dokonce ani extrémně rychlé světlo z toho místa nedokáže nijak vyklouznout. A tomuhle říkáme naprosto jednoduše černá díra. Hned u černé díry se časoprostor tak brutálně zdeformuje a zohýbá, že samotné světlo, i když se tam snaží prolétat po těch úplně nejrovnějších možných vymyšlených trasách přes celou tuhle geometrii, se tam nakonec nevyhnutelně dostane do smrtící spirály směrem dovnitř a nevrátí se nám už nikdy ven. My takové černé díry očima nedokážeme vidět rovnou napřímo, ale skvěle a spolehlivě z dálky vidíme jejich obří působení na vše kolem. Hmota, co se omylem řítí ke chřtánu černé díry, drasticky zvyšuje rychlost, šíleně se zahřívá a těsně předtím, než navždycky zmizí, ještě stačí vyzářit neskutečné, gigantické množství divoké energie. A tohle všechno od základu vychází z úplně jedné jediné, prosté myšlenky. Hmota všude zakřivuje onen tajemný časoprostor. A letící objekty, tyhle zakřivené křivky, jen tiše a slepě následují dál a dál. Z tohohle naprosto jednoduchého, elegantního principu totiž vyplývá úplně všechno ostatní v celém obrovském kosmu. Klasické oběžné dráhy planet, pravidelný pozemský příliv i odliv a třeba taky takzvaná precese perihelia Merkuru. Nepatrný, téměř zanedbatelný jev ve sluneční soustavě, na kterém stará Newtonova teorie pohořela a neměla na něj vysvětlení. Ale za to ta Einsteinova to dnes dokáže předpovídat naprosto ukázkově a perfektně. Vysvětluje to i fantastické gravitační čočkování, hrůzostrašné černé díry nebo ohromné gravitační vlny putující jako zákmity hladiny obřím vesmírem v momentu, kdy do sebe naboří naprosto obrovská kosmická tělesa. Ten samý triviální princip, který dětem objasňuje, jak obíhá maličký měsíc na nebi, vysvětluje úplně stejnou logikou i ty největší představitelné struktury, co jsme vůbec schopni v noci objevovat a pozorovat. Masivní galaxie, nepředstavitelně rozsáhlé kupy galaxií, je to ohromně univerzální, naprosto elegantní. Vzorec najitý v jednom malinkatém kousíčku látky nám z ničeho nic předestírá jasný design celého tkaného plátna reality. Ano, staré dobré Newtonovy rovnice pracují nádherně pro všechny ty naše základní a praktické účely dnešní doby. Hravě s nimi střílíme družice i satelity do vesmíru, počítáme s nimi složité oběžné dráhy a spolehlivě jimi prorokujeme, kdy bude vidět zatmění slunce. Jsou pro ten náš prostý život prostě o dost jednodušší a přístupnější než masivní Einsteinovy rovnice a pro velkou drtivou většinu lidských věcí i spolehlivě přesné. Jenže byl to ten úžasný Albert Einstein, kdo nám konečně všem rozkryl a odhalil, čím gravitace ve skutečnosti na naprosté bázi je, a že to zkrátka není absolutně žádná tajuplná mystická síla tahající na dálku po provázku jednotlivé předměty přes tichý a temný prázdný vesmír. Ale že je to přímo a čistě zakřivení oněch nehmotných pojmů, jako jsou prostor i čas samotný.
Přítomná hmota totiž dává povel a jasně říká prostoru, jak přesně se má zakřivit a prohnout. A tohle už prohnuté zakřivení prostoru na oplátku zase dává pokyn objektům letícím skrz a říká jim přesně to, jak a kam se mají správně v danou chvíli pohnout. Takže až se příště jen tak ráno stoupnete na tu klasickou osobní váhu, vy přitom opravdu neměříte vůbec žádný stahující tah dolů. Vy si tím číslíčkem ve skutečnosti odměřujete jen to, jak moc silně a urputně na vás musí celá ta obyčejná pozemská váha tlačit ze spodu, aby vás konečně ubránila před tím, abyste vletěli a plně následovali vaši přirozenou cestu skrz ten tichý, zakřivený časoprostor. Když se jen tak volně zadíváte na cokoliv, co zrovna padá shora dolů, vidíte vlastně nádherný předmět, co se konečně dočkal své dlouho odpírané volnosti, plně se poddat té přirozené geometrii, jakou hmota kdysi dávno tak neúprosně vetkala přímo a pevně do základní struktury naší hmatatelné lidské reality. A když s úžasem hledíte večer nahoru na náš měsíc, vidíte tam prostě jen jedno chladné těleso, plující ukázněně, tím nejrovnějším možným dostupným koridorem skrz to prohnuté bludiště prostoru všude okolo naší matičky Země. Letí si po dlouhé cestě, jež sice z naší perspektivy připomíná dokonalý kruh, ale to jen a pouze proto, že ohnutý a deformovaný je ten prostor jako takový. A právě ten vesmírný prostor má tendenci jemně a přirozeně zhlukovat všechny objekty pěkně blíž k sobě. A tomu my tady říkáme vděčně gravitace. Ovšem opravdu se nejedná o sílu, ale čistě jen o nádhernou vesmírnou geometrii. A to je mnohem úžasnější a krásnější, než jakýkoliv záhadný tah by vůbec kdy mohl být.